Dámy a pánové, dobrý večer, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání 6. kola Tipsport Extraligy mezi týmy HC Energie Karlovy Vary, HC Vítkovice Ridera. Utkání budou hodnotit tradičně oba trenéři, za hosty pan David Bruk, za domácí pan Pavel Patera. Jako obvykle dáme přednost nejprve hostujícímu trenérovi. Tak my jsme samozřejmě spokojení s tím, jak utkání dopadlo, protože bereme 3 body, každý teď je začátek soutěže, každý bod je dobré, aby se týmy uklidnili a chytli nějaký sebevědomí, když je začátek sezóny a chleba se začne lámat někdy v listopadu, v prosinci. Ale musím říct, že ten zápas byl neskutečně vyrovnaný, tam si myslím, že body mohly brát oba týmy a k nám se ne přiklonilo štěstí, ale ty body nám vydřel samozřejmě tým, bojovnost, ale brankář Klimeš byl dneska neuvěřitelný. A myslím, že první 10 minut jsme tahli za kratší konec. Vítkovice tam měli plno šancí a dali z toho i góla. Druhých 10 minut v té první třetině si myslím, že se hra vyrovnala. Měli jsme možná i víc ze hry, co složeně jsme vyrovnali. Ve druhé třetině bohužel to máme plno ztrát ve středním pásmu a místo toho, když jsme na puku, aby těžiště hry se přeneslo do útočního pásma, tak těma ztrátama se dostaneme k nám pod tlak a toho Vítkovice využili a zasluženě vedli 3-1. Ve třetí třetině jsme tahali, tlačili. Bojovnost tam byla, jeden gól jsme dali, ale bohužel další už ne a powerplay už bylo vabank a Vítkovice zasluženě vyhráli.